Salut. Mujer. Hostiosa. Pai Capral, tu es jedence? Pojď se mám složit. Pojď se. Salou! Laisse-moi! Koukej, mazat. Tamhle máš kavalec. Ça suffit. Hein? Jak dlouho? Rok. Pane kaprále, jak je to tady? Úplný ráj. Ale moc hadu. Jo. Až na třečeho. A. A. To je tady už? Ne. Tamhle ten s tou harmonikou. Proč? Jen tak. Slyšel jsem o něm. Co je? Mám je sobě vženč. Gerhard mi vzkazuje. To ti řekl ten kluk? Mhm. A já pořád nechtěl, aby tam les. Tak to znamená, že ho čapli, když už měl u sebe mapy. A jestli cekne? Kluka dostaneme všichni. To je ohromná vyhlídka. Tak co je? Jak se do toho dostal? Taky svoboda, humanita, demokracie. Dělali si legraci. Co mi jiného zbývalo? Znáš tábory pro utečence? No, to jsi teda mnoho byl polepšil. Ukáž. Ty vole. Takhle jsem si to taky představoval. Máš někoho doma? Matku. Kdo ví, jestli ještě žije. Dobrou noc. Ergo, to jsem jo dlouho neslyšel.